Moravským Žižkovem se poslední únorovou sobotu prošel Fašankový průvod. Ten vycházel v čele s ovečkami od kulturního domu ke starostovi obce. Jak obec podpořila tento Fašankový průvod? Obec podporuje Fašank víceméně tím, že podporujeme dětský folklorní soubor, který ho pořádá. A už je to 13-14 let, co to tak provozujeme. Ale teď jsme měli dvouletou výluku kvůli tomu, co se dělo ve světě, takže jsme rádi, že se to uskutečnilo, i když dnešní situace taky není úplně optimální, ale jsme rádi, že se sešli lidi v takovémto hojném počtu. Počasí se umoudřilo, jste spokojený s návštěvností? No, jsem nadmíru překvapen a hodně se mi to líbí, že vlastně lidi se opravdu přišli podívat a že nám uvolnili tu situaci, že se můžeme setkat a ono to ještě určitě nabobtná a bude to zajímavější. Fašankové veselí v Moravském Žižkově má dlouholetou tradici. Tuto kulturní akci, která je zajímavá nejen pro místní, ale i lákadlem pro turisty, má na starosti vedoucí dětského folklorního souboru Žižkoviánek. Vy jste organizátorka celé této akce? No, já jsem jenom organizační vedoucí Žižkoviánku, jinak máme umělecké vedoucí a ti se starají teda o děti hlavně. Já jsem takové to pozadí a domlouváme se vždycky na všem společně. Jak dlouho trvá příprava takového fašánku v Moravském Žižkově? No, teďka po té pauze, co byla kvůli covidu, tak se začalo zhruba měsíc před fašánkem trénovat v souboru, hlavně pod šavle, a zopakovali jsme si, jak se dělá pochod, jaké se říkají básničky, co potom říká farář a kostelník, až se pochovává basa. Takže tak ten měsíc zhruba dopředu. Až projdou dědinou, co potom následuje? Po všech těch zastávkách, většinou u stárkovských rodin, anebo jdeme třeba k zastupitelům domu, následují fašenkové tance na sole, kde si to chceme zopakovat aspoň dvakrát a vždycky se snažíme vtáhnout veřejnost, aby si to zatancovala s náma, s těma, co už to aspoň trošku umí. A ono je to většinou aj baví a potom pochováme basu. Ale to poprvé bychom to chtěli prodloužit, kdy tam je dole nachystané občerstvení a bude hrát cymbálka ještě dalších pár hodin podle zájmu. Dětský soubor společně s Chasou natrénovali tradiční tanec pod šable, který tancovali při každé zastávce. Doprovodem jim byla velká skupina muzikantů, letos v kostýmek oveček. Ty vedla Kristýna Osičková v převleku za pasáčka ovcí. Fašankový průvod v Moravském Žižkově vede cymbálová muzika. Jaká? Představte nám ji. Jsou to dvě cymbálové muziky. Jedna už je starší, je to cymbálová muzika Modruša, a druhá je teďka asi 2 roky nově vzniklá a ještě nemají název, ale je to cymbálová muzika prostě Žižkoviánku. Kolikátý ročník už s nimi jdete? Myslím, je to rok 7., ale 6. nebyl, takže po 6. No, po 6. A proč zrovna ovečky? No, protože vlastně letos poprvé jsme dali obě dvě muziky jako dohromady a my každý rok musíme mít nějakou originální masku, tak jsem přemýšlela, co prostě bychom mohli jít a co jiného než ovečky, když já jsem jejich pasáček. Takže mi to takto napadlo, aby jsme jako sjednotili tu muziku, aby bylo prostě poznat, že je to muzika, a tak prostě ovečky. A jak si jako pochvalujete jich teda spolučení? Určitě pro ty malé je to velká škola, jako pro ty mladší, pro ty mladší je to velká škola, protože vlastně můžou krásně improvizovat a nejde to moc slyšet, a myslím si, že je to právě super to, že můžou poslouchat starší děti, které už to jako umí, a myslím, že určitě je to pro ně super. V průvodu nechyběly tradiční masky jako policajt, klibna, ta představuje koně či kobylu, cigánka, smrt, medvěd nebo také berušky. Těmi letos byla celá žižkovská Chasa. Masopustní rej doplňovalo mnoho dětí v různobarevných kostýmech. Za co jdeš v průvodu? Jdu za španělskou tanečnici. A kde jsi sehnala takový krásný kostým? Koupili jsme ho. Máš krásný kostým, za co jdeš? Za čarodějnicu. A dokážeš i někoho začarovat? Ne. Za co jdeš v průvodu? Za cigánku. A co to máš v ruce? Kasičku na vybírání. A co s těma penězma potom budeš dělat? Rozdám je strejdovi. Zkusíme to, já vám dám to právo. Zkusíme. Vy mě ukážte ty počable. Muziko!